Takže čus lidi, takže vítám vás u dalšího tvoje video zase na trolení lidí na Omegle. Já už jsem se rozhodl, že nebudu natáčet Omegle zrovna, kde je ta kamera, já s tu kamerou, ale prostě budeme takhle psát někomu. Takže, jdeme si jako vhodného týpka a jdem na to. Doufám, že někdo se najde, protože ahoj holka, ano. Zase neumím psát. To pítle, proč nemůžu psát? Nadržená, jo. Jo, jsou nadržená, jsou nafrněná, nafrněná. Moc? Ano. Jsou nadržená, nafrněná. No, co tě nejvíc zrušuje? Tvé péro, víro, tvé, tvůj malý cvrček. Ne, tvůj. Počkej, ne, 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 tvůj. Tvůj cvrček. Tvůj cvrček. Ty vole, co nepíše, hej, zvědavý, hej, no. V? Co to je V? Co to je? Jo. Velký cvrček. Tvůj cvrček. Jejda. Jo. Ano. Čkej. Jo, já chci psát velký, tak. Ne, bezera. Kurva, nemůžu psát. Ne. Já blbě. Tak. Aj, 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 aj. To je prostě takový troll, když prostě trollíte. 18 cm. To bude stačit. Stačit. To bude stačit, jinak já mám rád 30 centimetr. 30 cm je nejlepší. 30 cm je ve stejně nejlepší, ale já mám 35. Doufám, že mě pořádně ojedeš. Jo. Jo, vojedu tě jak. Jo. No to napíšu jenom jo, že se mi chce moc přepí opisu, teda psát. A co to video bude možná asi editované, možná, pokud tato. Ale jedna koníčka. Tak jo. Píš nadrženě. Budu se snažit. Spamování, to je moje potěšení. La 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 la. Musíš. Jo. Já nevím, jak se píše na to. Já vím, jak se píše na držení. Tady jsou za. Ale počkej, já tady jsou na držení teď. Já ani vůbec nic. Daří. Honím. Já si prstím. Já si prstím. Jo, já jsem psal i smajlík. Smajlík.
Ach jo, stojí mi. Tak já jdu za... Já za ním. Co by si dělala? Co by jsme dělali? Šukali. Šukali. Ježíš, já jsem napsal špatný tom. To je jedno. Ach jaj, to je bude brzdě super video, hej tohle. Podrobněji. Takže za prvé, ty se nemůže dát, jo, ty. Za prvé vyzleču se, za druhé vykouřím ti, za třetí šuk budem kat, za čtvrté nevím. To je úplně nový seznam, to je kdyby, že si plánujete koupit třeba tady do Kauflandu a chcete si něco koupit a prostě co, co. Omlouvám se, že mě nejde moc slyšet, teď mluvím trochu potichu, protože někdo vedle je, takže aby mě neslyšel. Někdo je vedle mě, a ne vedle mě, ale vedlejší místnosti, takže se tady nebudu tak moc smát. Jo, umím. Umím, neboj. Jej, neklikata, že 7 minut, hej, jako to jdeme s jedným týpkem si píšeme 7 minut, tak to je zabité. Jako oblohu se, že teď mluvím trochu potichu, ale prostě víte proč. Technika. Ano. Rozepíš se. Rozepíš se. Mně se nechce rozepisovat. Takže. Takže. Za prvé. Seberu si do ruky tvé pero, za druhé strčím ho do pusy. Hej, tohle to video bude 15 plus, já nevím. Za třetí, ne, tohle video bude 15 plus, protože to je uchylné jak prase. Musí to být, hej lidi, sorry, ale se mi 15, ale dnes tak vím, že se na to kouknete, protože vy jste takový uchyláci. Ne, nic proti, ale tam prdel. Za třetí, pak si ho ukrojím, za čtvrté moje večeře bude pečený čen klobása. Takže seberu si do ruky tvůj pér, za druhé strčím si ho do pusy, za třetí pak si ho krojím, za čtvrté moje večeře bude pečená klobása. Ty pičo. Sorry, že mluvím potichu, ale prostě tady je nějaký, tady je asi, nevím, kdo prostě tam je, ale prostě nemůžu mluvit moc hlasitě, takže když tak se omlouvám i za zvuk. Ano,
Pochopil to, pochopil to. To je super. Jako já si to nemyslel jako váš, jako že bude večeře, jako myslím, tak kdyby... Víte, jak to myslím, pokud znáte prostě, pokud se v tom vyznáte. Znáte to určitě, nebo ne, pokud to neznáte, no tak, tak jsem to neznáte, Tyjo. Někdo tam je, takže nemůžu mluvit moc nahlas, ale doufám, že mě aspoň trošička slyšíte. Konec, tačíme 10 minutek. A jako to si jako celou dobu jenom s jedným týkem píšeme. To je super, že nám to tak vyšlo. Někdo je vedlejší místnosti pořád, takže já vím, že mluvám se po desáté, ale abyste viděli, proč jsou potichu, abyste to nezapomněli. Tvoje, co tvoje kundička? Bude se ti líbit. Ty vole, hej, sorry, pokud slyšíte blbý zvuk, tak sorry, je, že já tady budu šeptat, takže tam možná budete slyšet takový, kdyby vítr nebo něco takového prostě, ale fakt sorry, ale nemůžu mluvit teď nahlas troška chvilku, pod se možná rozkecám. Takže teď vážně sorry. Ale je to prdel. Povídej. Tak co mám povídat? Je chlupatá. Hej lidi, já už to musím ukončit, takže já to musím nějak zakončit. Takže musíme s tím skončit, takže normálně. Chlupatá. Málo solená. Špatně. Špatně chovaná. Na. Dobře. Arrogantní. Arrogantní. Lidé se poseru. Mero arrogantní a moc výživná a moc tuková jako Alena Pavlovská. Pavlovská. Cecky jsou velké, masivní, sprosté, egoistické, egoistické, rasistické, ekologické. Ekologické mléčné. Tady lidi, to bude fakt 15 muzej. Tady nějaké random vymýšlím. Tráv mléčné. Někdy čokoládové. Kolaha dové. Je chlupatá, málo solená, špatně chovaná. Dobře, arrogantní a moc výživná a moc tuková jako Helena Pavlovská. Cecky jsou velmi masivní, sprosté, egoistické, rasistické, jako čokoláda. Dělám si prdel. Hezký troll. Dobře, ale já už musím končit, naschled. Takže pokud se toto video líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr, samozřejmě pokud tady bude samozřejmě 12 lajků, tak asi udělám ještě pokračování, protože tak. A vy se zatím mějte a užívejte zbytek, ne, zbytek nevím jako dne, to je podle toho, co si vymyslíte a zatím nazdar.